signal. Kdo? Čekám na signál, ale z nebe se ozývám jen já. Tak jo, čus lidi. Tak, dám si na hlas mikrák. Tak, koukám se ještě tady na mikrák, aby to pak... To totiž... Mikrák umí udělat. Neslyší ten majtě, a já to nechci. Ale nic se mně stane. To bylo takové jednu přiměnované k hovědnou zprávu. Já se nudím, sorry lidi. Já se nudím. A já pozorím. Poslouchat NCS. Ale přitom budu s váma, budu tady v rohu a zmenším to protřípat, ale sebe nezvětším, bohužel. Třeba musíme tady to, teď jsem smysl, kurňa, teď jsem tady. Přetáhne se přes tou celou stránku, papadatatatatatatata. Proč byl vás mikrofonem? Vy to, že jsem remix? Jsem nudný youtuber, to vám řekl do očí, takový nudný youtuber, prostě nudný, smradlavý youtuber, takže se ze mě stará se, nudím, sorry lidi. Look, say, bye. My look if you hit this nasty not forever I'll be free out together I know my love I know my love he fix this forever I want to stand together I know my love I know my love. Make me feel and trust by you. Is this nothing's not forever? I feel nothing together. I know my not I know my knowledge. If it is forever, I want to say together. I know my knowledge. I know my knowledge.
Ay, no. Ma, vale. Ay, no. My server. Můj server. Nejlepší. Hrácku. Hrácku server. Oh. Lol. I know. Ale mám pro vás tak dobrý let's lidi. Debažit mine! Máme ten efekt. Teď by měl fungovat, ne? Měl by fungovat ten efekt. Čau, čau lidi, zdraví vás do streamu a... Já jsem si to odpálil. A dneska si zahráme doplňky. Zkusíme jít na GTV stránku jednu. Víte? Posílal kámoš. Tady se byli já před chvilkama. Začínám na jo. Jak si můžete vzpomínat, dávám sdílko na YouTube, to jste se už mohli všimnout. Protože sdílko na YouTubery vám doporučuju Kings.cz, koukněte se na Roleplay, tam doporučuju, pak single player hrát, koukněte se na Roleplay. To je menší roleplay. Menší roleplay. Přesně. Pak vám napíšu Shandorf.cz nebo tady Spider Games TV. To vám napíšu. Tady